Yeah. Hey everybody. Takže co se dělá v tomto šura a dnešní výroba naší zvaníčka kaderu za Real Madrid, teda za Borussia Dortmund, to mluvám se. A dneska je 25.12. a nejspíš se na to děláte 26.12. Já se omlouvám, že teď bude delší pauzu, protože do 29. jsem u tačky, tak už jsem tam taky nějak přes nějaký ty prázdniny. Takže jsem teď mě, takže nebude 3 dny video, takže to je taková náhrada. Ale fakt se omlouvám, teď bude trošku na aktivitě, ale říkám, chci si trošku odpočinout i od školy, ale i trošku od toho YouTube, ale nebojte se potom, až začne nový rok, tak zase to rozjedeme, ale fakt říkám, chci si trošku i odpočinout. Nějak na Silvestra opravdu říkám, slibuju, bude stream, silvestrovský stream, takže doufám, že dorazíte. Tak jo, to by bylo takhle zase k nějakým informacím, takhle k videu na začátek, to se tak nějak změnilo a snad se to už měnit nebude. Uvidíme, jak ještě budou, jak to bez těm hostama, nejspíš tam budou jenom ty tři, Erik a Sevop. Takže tak, to je jedno, Sebík prostě. Tak jo, bude nastane zápas s Hertou Berlín, takže půjdeme tam tady s tou sestavičkou, určitě nepůjdem, dáme šanci. Dáme tady Royce, zkusíme Royce na hrot. On mi pravák. Pravá, aha, tak to uděláme takhle. Takže tak a... No to máte jedno, jestli tak, ale musel se tady co? Tak to máte jedno. Jinak to necháme asi takhle. Ještě dobré, dáme tady pana Laporteho. A můžeme se vrhnout na zápas s Hertou Berlín. Sehrát zápas. OK, tak jo, uvidíme se v zápase. Takže já vás dám Single Indoor Park, což je naše domácí arena nebo stadion, jak chcete. A dneska se utkáme s Hertou Berlín, což je samozřejmě hlavní město Německa, Berlín, takže to bude zajímavý zápas a hlavně hodně těžký. Dáme útočný fotbal, jak dneska hraju se podle doby FIFU, konkrétně po celém jednom dnu možná, protože říkám, není na to čas a hrám na profikách, že kdyby to vlastně nějaký debakl, tak se omlouvám. Tak jo, jdeme na to. To je velké příležitosti Musa, hned takhle z úvodu. Ahmed Musa centruje a tohle mohla být branka, takhle z úvodu, tak na hůd. Nějaké příležitosti tady na tak příležitosti, tady je Marco Reus. Stále Reus, podívejte se, Marco Reus si tam dělá prostor, Reus pěkně nahrál Musa a je to branka, jedeme 1-0, 11. minuta a my vedeme 1-0. Tak opravdu, i to dlouhé nehrání FIFA nějak prospívá a paráda, my vedeme, to je neskutečný, jsem za to fakt rád, protože jsem měl trošku strach tady s tím zápasem. To je neskutečné, Ahmed Musa, pěkně to byla tiki-taka. To bylo úplně parádička. Super, 1-0, Ahmed Musa. Budeme se to snažit už udržet. Tady další následek nějaké šance, po dlouhé době zase nějaká šance, jinak zatím je to zase takové pipláníčko. Tady je Marco Reus. Taky ztratil balon, ale jak říkám, zatím je to takové ze střelu na střed a ta první akce asi byla zatím úplně jako největší šance, co se objevila na obou stranách. Protože oni, Herta nemá skoro nic, ale zase dobře, teď už se snaží dobře bránit, nedostat zase ani jednu branku a tím to vychází, ale tady je Musa. Musa střela, fantastický zákrok golmana. Ale říkám, že teď je taký voničem a teď tady další šance. No, ne, tak teď tady byly asi tak tři, čtyři velké šance za sebou, ale zatím ten zápas je takový nudný zase, ale snažím se hrát nějak hezky. Tady je Reus. Reusova šance nebyla ani vystřelená, protože obranný zákrok byl na jedničku proveden. Za chvíli bude poločas, teď je tady nápor týmu Hertha Berlín, tak uvidíme, co z toho vznikne. Donnarummův zákrok. Ale říkám, teď už bude poločas, tak zatím vedeme 1-0 a chtěl bych přidat ten gol, aby to bylo 2-0. Ale já si myslím, že jsme zatím lepším týmem na hřišti. Můžeme dát zkusit, dáme šanci Pulišičovi asi, jo.
Vlašič vlítne na trávník. OK. A pokusíme se střelit ještě aspoň jednu branku. Je tady šance v Hertie Berlín a podívejte se, Hertie teďka začala hrát hodně dobře do ofenzivy a zatím nás tlačí těch prvních 10 minut, tak snad se trošku ještě probereme, tyjo. Guerreiro tohle bude mít. Rychlostní souboje, to je jeho parketa. A ještě jednou si zkusí ošát balón. Ale nahrát umí pěkně, tady je Christian Pulisic. To bude mít těžké, tam je Vladimír Darida, to je velmi dobrý hráč, který umí velmi, velmi dobře zvládat fyzickou hru, tak to by měl hodně, to by měl hodně těžké. Christian Pulisic, mladý, talentovaný Američan. Pulisic! Oh, to byla velká příležitost. Pulisic hraje výtečně zatím na tom kraji, podívejte se zase. Velmi, velmi pěkně vyzkoušel pozornost golmana Hertie, ale sice letěla mimo, ale byla určitě nebezpečná tato střela. To je zase škoda, že neskončila v bráně. Nebo lépe řečeno v síti. Musová rána! Tvrdá rána opět, ale zastavili golman Berlína. Dahoud. Ale míč byl ztracen velmi rychle. Tady je GC. Laporte. Guerreiro. A tady je Christian Pulisic. Tentokrát bere na sebe. Oh, to je škoda. Možná mohl nahrávat a byl by to gol, ale vždycky nahrál a nedopadlo to dobře, tak asi to chtěl prostě zkusit a škoda, velká škoda, ale už je 89. minuta, co znamená, že chvíli bude konec zápasu, my vedeme na styl jednoznačně 9-3 a tento zápas by se mohli už aspoň udržet. Hud, kece! Ale Vladimír Darida sbírá balon, ale my vítězíme 1-0 to, že jsme nedali druhý gol, tak nás vůbec nemusí mrzet, opravdu nám stačil pouhý gol, ale a k tomu, aby jsme se vzali 3 body, takže paráda, jsem strašně rád, že jsme to zase utáhli do vítězného konce. A jak říkám, začíná se nám jakože dost dařit z té kariéry za Borussii Dortmund a jak mi všichni píšete tady tu sérii zanech, tak to mě hrozně, asi ji necháme pro další sezonu, to se ještě uvidí na konci tady té sezony. Dáme stropolo to, jestli skončit a dát novou, anebo pokračovat, to se všechno ještě uvidí. OK, tak co tady je, co tady chybí? Nezraněný, tak tam máme golmana, ne? Donnarumma. 87 golman, ty krásové je mu, tyhle, teď mu asi 19, tak to je pěkný. Nebo podíváme se vůbec, kolik mu je už. 86, to je pěkný, už na to i klidně, kdyby mu bylo 20. Podíváme se. Kolik? 19 let a 86 hodnocení, to je neskutečné. To je opravdu paráda. A teď už nás budou čekat pouze 2 zápasy simulací. A už máme duben. Máme předposlední měsíc do konce sezóny. Tak to je hustý. No Peru nás se, abychom trénovali, tak to asi trénovat úplně nebudem. No Brazílie, možná jste mi tam někdo psal, ti zkusíme. A tak já Brazílii vemu. Psal jste mi to tam někdo, ať potom otestujeme nějaké talenty, tak já Brazílii vemu. Sice to bude jenom simulat, nebudu ani jeden zápas hrát, ale tak když to tam někdo to myslím psal. Mezinárodní přátelský zápas, já to sice budu jenom simulovat, vůbec tohle nebude zapadat do našeho tam kontentu tam s těma zápasama, jakože odsimulujeme si to do zápasu sem z Kolína, takže dneska to bude ještě o zápas víc, takže se můžeme podívat, jak vypadá tady to mužstvo brazilské. Ale Gabriel, ten je mladý, že jo, 21 let. Je to dobré, možná to není špatný, takhle to zkusit někdy, ten Alisson, kolik má, 25. OK, necháme to teda Brazílii odehrát ten zápas s Německem, to asi Brazílie dostane, uvidíme, jak Německo se připraví na Brazílii. Tak asi simulovat. Brazílie a Německo, to je takový hodně tradiční kluby, jak Evropy, tak Jižní Ameriky, uvidíme. Podali jsme teda 2-1, to je hodně těžké určitě odehrát něco s Německem. To je možná nejlepší fotbalový národ.
aktuálně, no, jak se to vezme. No jako jsou mistři světa, ale Portugalci bohužel vyhráli Euro, takže v Evropě zatím teď vládne Portugalsko, ale řekl bych, že kvalitu furt má na svých kopačkách Německo. Ale to je jedno, teď co máme na teď ty kariéře, to je, říkám, hlavní věc a tady s tou sestavičkou vlítneme na do té Schalke. Uvidíme, jestli to vyhrám nebo ne. Já věřím, že jo, že by se mohli to ubojovat, oši tak co, tak co. 1-0 Dembele, zase hrajeme na jeden gól, takový zvláštní výsledky, ale tak o gól stačí vyhrát. A vypadá to, že vyhrám ligu možná. No, ještě. Přece jenom ještě zbývá do zápasu, takže ještě nebudem říkat. Jsme něco vyhráli. S tou stejnou sestavičkou půjdeme do zápasu s Kolínem. Simulovat. Hmm. 1-0. Tak hoši, tady ten díl. 1-0, to je náš výsledek, protože všechny výsledky v dnešním díle byly 1-0, tak to je úplně neskutečný. A příští díl, už jenom 2 měsíce a je konec sezóny, tak za chvíli už se to chýlí ke konci druhé sezóny, no. Tomu se teďko nebudeme jenom, budeme se na tom, aby jsme se pokusili všecko vyhrát. To bylo pro dnešní video úplně všechno, já se maloučím a u dalšího videa zabudu si Dortmund zase někdy zdarec.